Ahoj, vítejte na Mobilenetu. V dnešním videu si představíme nový vysouvák od Sony Ericssonu, který nese název Hazel, nebo chcete-li to říct více anglicky Hazel. Takhle vypadá a stručně si ho tady dnes na tomto videu představíme. Nejdřív se, jako vždy, podíváme na příslušenství do krabice. Máme tady pouze dva kusy. První je nabíječka, která nabízí takovýto výlet do historie v podobě Fastportu. No a nesmí chybět samozřejmě i tato pecková sluchátka, opravdu obyčejná, opět s Fastport konektorem na druhém konci. V krabici potom už vidíte, jsou pouze příručky a manuály. Telefon samotný vypadá takto, vepředu máte takovou tu čistě černou část, když to zadní část je celá taková to plastově stříbrná. Pokud telefon rozevřete, tak vidíte, že i ta klávesnice zevnitř je stále světle stříbrná. Telefon má docela pěkně velký displej. Ten má hlubříčku 2,6 palců a rozlišení 240 na 320 pixelů. Pod ním se nachází klasický set ovládacích tlačítek. Máme tady dvě kontextová tlačítka, klasický pětisměrný ovládací kříž, zelený a černý telefonek, to tlačítko pro vyvolání rychlé nabídky a tlačítko C pro mazání symbolů. Zde je alfanumerická klávesnice, vidíte, že je dost plochá. K ní bych asi řekl tolik, že opravdu nedá nějak moc jednoduše nahmatat prsty a i ta její odezva je opravdu taková nejistá, stejně jako u tady těch ovládacích prvků. Hlavně u toho ovládacího kříže. Když budeme pokračovat v té tlačítkové výbavě, tak napravo tady máme klasicky spoušť aparátu a kolébkové tlačítko. Nahoře zde máme uchyt pro poutko a druhý mikrofon, který slouží pro potlačování hluku v pozadí při telefonování. No a levé straně už vévodí pouze ten zmiňovaný Fastport konektor pro nabíjení a připojení sluchátek. Vidíte, ve spodu není nic. No a tím už se dostáváme na zadní stranu toho telefonu. To pokud vidíte na té kameře, tak je takový, má takovou vrubkovanou strukturu. Zde se samozřejmě skrývá optika fotoaparátu. Ten fotoaparát má rozlišení 5 megapixelů, má i autofokus a přisvětlovací diodu. Co se týče výsuvné konstrukce, tam myslím, že by se mělo ještě na tom trochu zapracovat, protože při tom směru, při otvírání, vám ta pružina, ten telefon většinou neotevře až úplně do konce. Vidíte, že se takhle zasekne, musíte mu občas pomoct. Ale jinak je ta konstrukce celkem kvalitní, neměla by se nějak rozbít časem. Telefon, co se týče softwarové výbavy, nabízí klasickou uzavřenou platformu A200, ale co je celkem neobyčejné na ten, když to nazvu tak hloupý mobil, je to, že nabízí GPS a i Wi-Fi. Takže se můžete připojit zadarmo na různých free hotspotech a použít telefon i k navigaci. Ten telefon opravdu nabízí to klasické prostředí A200, které myslím není potřeba nějak zvlášť ukazovat. Zde se žádná novinka neodhrála, pouze jsou tedy vylepšené tato úvodní obrazovka, kde jsou takové jakoby widgety. Máme tady kalendář, takovou Twitter aplikaci, Facebook aplikaci a nějaký krokoměr asi na trénink. Více se samozřejmě dozvíte v recenzi, ve kterém je toto video přiložené. Já vám děkuji za pozornost a těším se na viděnou u dalšího videa na mobilny.cz.